Tato výstava představuje mistra Jana Husa v jeho vztahu k Univerzitě Karlově a nejen k ní. Je zde představen Hus jako učitel, Hus jako rektor, Hus jako reformátor a také Hus jako mučedník. Vlastně celý aktivní život mistra Jana, to znamená od doby, kdy přišel z jižních Čech, probíhal mimo to krátko období, kdy byl ve Francii zde dvorem Václava IV., probíhal na univerzitě až do roku 1412, kdy odchází z Prahy. Takže to centrum je mistr Jan Hus a univerzita. Výstava je založena na dokumentech, jsou zde práce Husovy, ale také Husova vyobrazení a některé tedy obrazy a sochy, které byly součástí Karolína. Chtěl bych upozornit, a to není z Karolína, na nejstarší vyobrazení mistra Jana Husa, nebo na jedno z nejstarších vyobrazení, což je detail z desky z Roudník. A tohle to je případ právě už kultu Husa jako svatého mučedníka. Hus je zde na hranici, co je zajímavé, že má zde tři ďábly na kacířské čepici, což je jakási antimitra. A ty tři ďábly popisuje Petr z Mladoňovic, který doprovázel mistra Jana Husa do Kostnice. A právě ta zpráva Petra z Mladoňovic pak byla čtená v kostelích vždy na výročí Husova úmrtí. Jsou tady knihy, staré tisky, faksimile starých tisků, jsou tady sochy. Návštěvníci výstavy můžou zhlédnout film Pojmanův Hus a Univerzita Karlova, který vlastně půjde později i v televizi. Také jsou tu k dispozici samozřejmě, protože audiovizuální, jsou tu k dispozici úryvky z Husových projevů. Zde máme takzvanou kroniku Ulricha Reichenthala, což je kronika dokumentující průběh Kostnického koncilu, slavnosti, samotné jednání a také Husův proces. Je zde vlastně představeno odsvěcení mistra Jana Husa, jeho odsouzení, upálení a vhození popele do Rýna. A my jsme to dali, tenhle ten oddíl, do kontrastu s ukřižovaným Kristem, protože tedy Hus jako mučedník, který následuje Krista ukřižovaného. Mnohé odnes čas z Husa. Samozřejmě ty reálie, žijeme jinde. Ale bych chtěl říct jednu věc, je to svědomí. Hus následoval hlasu svého svědomí. To, co poznal jako pravdu, to držel a držel to konsekventně až do smrti. Já si myslím, že toto je to hlavní Husovo poselství.